pojďme. A pozor, to se nás netýkalo, pozor, já myslím, že Jirka, že přichází nám říct nějakou lepou anekdotu, že něco napadlo, ale nenapadlo. To je co říct teda jako. A přeci jenom. Prostě jenom, abych si rád upřesnil, musíme salutovat, když nastupuješ na jeviště. Nemusíš, Cyrilové, jako ty nemusíš, že jo. My proto máme ještě zvláštní výraz, my říkáme zasedaný Cyrilové, rozumíš, jo. Ale já jsem jenom chtěl říct, že mi nic nenapadá a chtěl jsem vám říct proč. Jestli pak víte, proč mi nic nenapadá. Já vám to řeknu, protože je to nejlíp placený, proto mi se napadá. Pane. Jo, takhle. A to, Jirko, mě spíš napadlo, jak ty, Jirko, pocem, to znáš, ještě neutečme, jak ty mladý kluci jeden říká, hele, půjdeme do hospody u Kočky, tam obsluhujou tři krásný malý servírky. Ivanko, to není o tebe. No a po 15 letech, zase se říká, hele, půjdeme do hospody u Kočky, tam mají výborný pivo. Jo? A zase po 10 letech, hele, zajdeme do hospody u Kočky, tam výborně vaří. A zase uplyne 10 let a říkají, hele, jdeme do hospody u Kočky, tam je bezbariérový přístup. No a zase za 10 let jeden povídá, hele, půjdeme ke Kočce. A ty ostatní říkají, kde to je? Tak to je všechno. Stejně ti nic nenapadlo. Honzo, napadlo mi, že až tady dohráte, aby jsme měli kočka spolu. Myslíš kvůli tomu bezbariérovému přístupu? Tak. Abyste měli na co spolu.